Ale se tady klipice má, dneska vám ukážu, jak dělat bota na Discordu vašeho oznámení vašeho kanálu nebo kamaráda. A nebo nějakého parkování nebo a tak dál. A nezapomeňte chutný, ne, pardon, nezapomeňte chutný klipr zvoneček. Díky mu na všechno, a zpřímě na Discordu, my si Creeper Cinema. A jdeme teda na to tak, že nejdřív potřebujeme invite od bota. Dáme toto i do popisku, dáme invite. Tak. Vyberte kanál, vyberu se tam tenhle ten. Dáme bíbu, pojďte to ověření, dáme, jsem člověk. Jsme ověření. Nebo archivováno a dáme YouTube zase zpátky do Discordu a vidíte, máme tady YouTube, takže my potřebujeme se dát lomeno notifikaci a vyberte channel YouTube, enter kurňa, nechním překlikte lomeno a channel YouTube, další, takže potřebuje to YouTube, aby jméno z YouTube. Věcr EPR Cinema. Odeslat. A teď potřebuje vědět, jaký který je víc. Tak dáme hlavní, dáme Enter. Nebo nemusíme. Tak. Vidíte, notifikace byla nastavena. Potřebuje oprávnění mu tam sem dát. Takže povolit. Takže potřebujeme roli. YouTube. Tak. Všude mu to teda povolíme. Až to je povolený, tak se vám ozvu. Pardon lidi, já jsem nechtěl přidat jenom se přidávám roli YouTube. Nemusím dát, vidíte na ten YouTube hashtag 7763. Tak, a my to musíme povolit mu to. Tak. Toho dáme uložit zmínky, boom, a teď by to mělo normálně fungovat, takže dáme notifikační list, enter, dáme tady zkusit oznámení, jako proč teďko nefunguje a já to nepochopím nikdy, zahodit zprávu, proč to nefunguje, nikdy nepochopím. Všechno mu teda přijmu. Tak. Ještě mu tady přijmu v nastavení serveru. Role. YouTube. Lidi. Nebo taky mu všechno povolím. No už nejco vám povolovat, všechno. Tak, já tady přeskočím, až to umíčím aktivovaný, tak jsem ozvu. OK, tak jsem teda všechno povolil a my můžeme dát asset zase dát zpátky a jdeme to vyzkoušet, že lomeno, notifikační list, boom, a dáme tady test notification. Zase to nějaký důvod nereaguje. Před minutou mi to fungovalo, nějaký divný. Tak se to vyřešil a teď potřebujeme dát jenom lomeno, notifikační list, enter a potřebujeme tady změnit na Creeper Cinema zavač YouTube. Tak, dáme notification list, bo test. A vidíte, funguje to nám to. Vidíte, že nám to funguje, jak to má být. No jestli se vám tutoriál líbilo, se chat like, odběr zvoneček, díky mi předáš video a jestli mi ho Discordu, myslí Creeper Cinema, a se vám rozloučím, že čus lidi.